Slabost a síla ženy. Já se jenom podívám, jestli vysíláme, přátelé. A když tak, jo, ano, přesně tak, vysíláme. A já tady mám svoji Dašenku, která je moje kameramanka, přátelé milí. A my vás zdravíme z Borůvek. Slabost a síla ženy je to téma, které dneska při borůvkách, při sběru borůvek, mě oslovilo, že vám k němu řeknu něco víc, protože když jsme stoupali tady na vrchol Ostrého v Beskydech, tak se mě Daška, která mě teď točí, zeptala, jestli se nějaké téma při terapkách teďka hodně opakuje. A ono to tak bývá, že se opakujou témata. No ale teď bych řekla, že se nejvíc ze všeho děje to, že se čistí rodové programy lidem. Že teď v tom těch přívalech světla, které na nás teče, ač se to mnohým nezdá, vystoupili z těch rodových análů té bytosti, které se rozhodly vyčistit dávné programy, které se táhnou po generace. Ale co můžu říct, jako téma stabilní, dlouhodobé, které je časté, tak to je vlastně mužsko-ženská role v rodině a síla ženy. Tohleto téma si mnoho žen potřebuje zpracovat. Já jsem nazvala dnešní díl a tak jako drsně, myslím si, že se dívají ženy hlavně, za tvou slabost, za to, že hraješ roli chuděrky, tě nikdo nepochválí. Tak to je tak jako pravda. A mnohé z vás žijou v tom prostředí těch žen, chudinek, slabých žen, v takovém tom nepochopení síly a slabosti, třeba po celé generace. Proto vy ani nevíte často, milé ženy, že tu roli hrajete. Ani já jsem to do jisté míry nevěděla a ani mnoho mých klientek si to objevilo, si to až při té terapii. Samozřejmě, že návrat k vlastní ženské síle se může dít různými způsoby a těch cest je nesmírně moc. Hlavně, abyste se k tomu odhodlali. Proč by to mělo být tak důležité pro všechny okolo vás a na prvém místě pro vás? Při těch terapiích, které dělám 13 let na bázi zrušení programu podvědomých, jo? Já vám k mojí práci dám víc pod video, tak jsem opravdu došla k poznání, že tím životním kotlem rodiny je žena. A to, jak má žena zpracovány svoje záležitosti, to, jaká je žena, maminka, toto středisko té rodiny, tak na tom záleží, jak se budou mít i všichni kolem vás. Málo kdy, já nevím, jestli vůbec je to možné, se něco odvíjí od toho muže na prvním místě. Samozřejmě, že existují úžasní jako muži, nádherní, ale i když ten muž bude ženu sebe více milovat, pokud ta žena nebude milovat sebe, tak v té rodině nebude to ideální prostředí pro ní, pro lásku, pro štěstí a pro jejich děti. Opravdu jsem zjistila, myslím si, že to není můj program, ale že to tak prostě je, že když si žena napraví svoje vyzařování, dostane se do své vlastní síly, tak je to štěstí tedy hlavně pro ní, vzroste její sebeláska, sebeúcta, v té chvíli si přitahuje muže, který ji takto bude vnímat, začne ji opečovávat, je to její rytíř. Tito dva, stejně velcí, stejně sebemilující se lidé, vytvoří nádherný, rovnocenný vztah, kde jsou dvě vzájemně se doplňující silné bytosti. A z tohohle vztahu může vzejít opravdu láska, láska respekt těch dvou, která je tím nejlepším vzorem pro jejich děti, které z toho svazku vzejdou. Pokud tihle dva nádherní sebe, lásce, milující se lidé vytvoří pár a nemají třeba děti, to vůbec nevadí. Oni jsou takovým vyzařovadlem i pro své okolí a velmi ozdravují třeba i své přátele.
prostě nádherný vztah muže a ženy, kteří jsou v sebeúctě, v sebelásce, přispívá lásce a přispívá celému okolí. Tohle je moje poznání z těch terapií a proto jsem tento díl nazvala právě tím, že za tvou slabost, ve které se možná ještě se ještě třeba v ní koupeš a ze které neumíš vyjít, takže ona ničemu nepřispívá a být chuděrkou je pro všechny a pro tebe hlavně jenom mínusová záležitost. Tak, a jak z toho ven, pokud se v těch slovech nacházíš? Chci říct, že ti to neříkám proto, že bych tě chtěla jakkoliv v té vině nebo tvé vlastní lítosti ještě máčet a házet ti něco na hlavu. Tvoje vzorce, pokud ses našla v roli té chuděrky, na kterou třeba si někdo dovoluje, se kterou někdo manipuluje, která nemá žádnou sílu, pokud se nacházíš v té roli, která i zároveň dává špatný příklad svým dětem, čili tvoje dcera kopíruje většinou tvoje vnitřní vzorce, tvůj syn si najde podobnou partnerku, co asi nechceš, tak pokud to tak máš, tak za to v podstatě nemůžeš. A to vzniklo tak, že jsi to skopírovala pravděpodobně z tvých rodů, z tvého rodu, také pomocí těch vzorců. Takže stalo se to, když jsi byla malinká a to se tady v téhle realitě děje. Jo, my prostě jako malí dostaneme tu pásku přes oči, říká se tomu mája, clona zapomnění a začneme brát maminku a tatínka jako svoje bohy a podle nich to skopírujeme. Tak teď si třeba uvědom, jaká byla tvoje mamka s taťkou, jaký měli vztah, jestli to byla láska, jestli to bylo rovnocenné. A pokud to tak máš, tak pravděpodobně se díváš na tohle video jenom tak ze srandy. Ale pokud cítíš, že wow, tohle jsou pilíře mojí sebelásky a to je teda blbé, tak to je ten první krok, který teď děláš, že se rozhoduješ mít to jinak a vystoupit z těch původních rodových vzorců. Už jenom to, že si to přiznáš, je velký krok. Že to chceš změnit, je další velký krok. Žádná vina není nutná, nešlo to jinak. Vždycky, když s někým pracuju na zpravení těch vzorců, dojdeme do tebe jako malého dítěte, kdy jasně chápeš, proč a jak se to stalo. Uvedu příklad. Teďka pracuju právě s jednou mladou maminkou, které se tyhle velké nepříjemné vzorce spustily, když se jí narodilo dítě. Je to žena, která už není úplně mladoučka, ale má první dítě. A ona, protože jako malá, se dívala na maminku, která byla bita, a bylo to v tom jejich rodě zvykem, že ty ženy se dostaly do role, kdy ani vůbec nevěděli, kdo jsou. Ona dneska při těch terapiích viděla maminku jako úplně vygumovanou bytost, která neví o nějaké svoji vlastní hodnotě. Takže ona trpně snášela to, že měla několik dětí s mužem, který se nezřízeně roztahoval, a protože se neuměla postavit do své vlastní síly, ukazovala to samozřejmě svým dcerám, svým dětem, a protože se neuměla postavit do své vlastní síly, tak ten partner, ten manžel se roztahoval ještě víc naprosto do všech stran a dokonce teda jsme teda čistili když situaci, kdy je holčička malá a ten taťka bije mámu někde na poli nějakým nástrojem. Já už nevím, teď nebudu říkat podrobnosti. Pro dítě traumatická událost, dovedete si představit, že v takových emocionálních chvílích se napíšou dítěti vzorce. Tahle holčička, protože je už v tom rodu několikáta, kde se to opakuje, už pro ní nebylo možné, to jsme zjistili až při terapii, ona to nevěděla, že se to odehrává na její vnitřní úrovni, nebylo možné vzít si příklad z mámy, tohle už pro ní nebylo přijatelné, takže ona se rozhodla, že nebudu jako máma. Čili nahrála si jediné, co jí zbývalo, a to si nahrála tátu. Takže se do té doby, pokud byla ona svobodná, projevovala jako docela protivná, nenechat si nic líbit, radši být rovnou prostě ostrá, než se nechat nějak ponížit. A jí to nějak teda fungovalo. Ona začala za sebou ale pracovat už před nějakou dobou a proto za tu svoji práci na sobě dostala úžasného muže, manžela, který je její průvodcem. Takže mají malé miminko. No a v té chvíli, kdy se tady ta paní stala maminkou,
tak v té chvíli se jí spustili program její vlastní mámy, které nechtěla vidět, nechtěla mít, no ale máma je máma, v podvědomí to je. Takže vlastně tahle ta paní začala mít hrozný problém s tím, že je matka. No a teď jsme pracovali spolu, takže se to tam čistí. Pracovali jsme na dvakrát, protože se kojilo dítě a tak dále. Ještě jsem viděla ten proces, jak ona dochází k poznání, že ten vzorec může být ještě úplně jiný. Že to nemusí být ani slabá máma, že to nemusí být ani ten roztahovačný táta, ale že to může být bytost, která je sebevědomá, nádherná, bytost, kterou ona jako dítě neviděla. A toto je pro vás v podstatě tak trošku návod, jak z toho ven. Já vím, že v tom videu je to teoretické, já s lidma pracuju přes emoce, takže oni si ty staré vzorce prostě vypláčou a potom si tam můžou napsat nové, ale možná někoho z vás to osloví a možná i to mu bude stačit k tomu, aby tu změnu udělal. Uvědomte si, že v nás všech je prostě máma a táta. Jsou to prostě dvě energie, tady v pánvi ukryté, navíc tady se táhnou po zádech ty dvě dráhy Ida a Pingala, ale ta mužská ženská síla, jako hadí síla, takhle, takový krásný prvek, se propletají těmi čakrami vzhůru. Takhle by se měly ty naše dvě energie v nás milovat. Tak, jak se měly milovat máma s tátou, aby to bylo ideální. Pokud to tak máme harmonické, tak i my krásně vyzařujeme oběmi těmi vyrovnanými silami. Pokud to naši neměli harmonické a bylo to něco takového, co jsem teď uvedla, tak je na nás, protože nemůžeme to chtít po těch dvou, aby to změnili. Oni už to možná nezmění, je to stejně čeká v jiném životě, anebo už nežijí. Ale ta síla v nás, nám daná do vínku, se dá vyrovnat a srovnat. Já na to mám určité postupy, jiní terapeuti na to mají jiné postupy. Pojď, Aši, já ti to ještě tady postoupím, ať vidíme ještě krásu tady okolo nás borůvkovou. Takže uvědomme si, že je to pořád náš vesmír, který my si vyrovnáváme. Takže to jsem chtěla vám tak jako říct k tomu častému tématu. A když jsou u mě lidé a dojdeme na téma muž a žena v nás, tak já jim dávám velice ráda za příklad takový krásný obraz z jedné pohádky, kterou všichni znáte, a to je Popelka s tou Šafránkovou, jo, s Libuškou. Tam je krásný obraz vyrovnaného páru. Můžete si ho dát do svého podvědomí místo toho, pokud se to měli pokřivené. Tam na plese je král s královnou, kteří posílají toho prince, jde tancovat. To všichni znáte. A tenhle ten příklad, aspoň podle mě, je krásně, ukazuje rovnováhu muže a ženy. Jo, ten král tam vysílá ty příkazy hudbě a tak jako navenek, respektuje tu svou královnu, která je stejně velká, nemyslím výškou, ale stejně velká duší. A ona mu může lecos říct a on ji respektuje. Je to prostě tak, že to, aby vás muž respektoval, musí vyzařovat z vás. Vy musíte najít v sobě tu královnu, mít sebe v sebe lásce, sebe v respektu a úctě. Klidně, ať je to jinak, než vám to ukázali vaše doma. A teprve, až vy toto budete mít v pořádku, budete vyzařovat, jak ta královna na tom plese, tak budete mít svého krále, se kterým budete tvořit ten nádherný, rovnocenný pár. V té chvíli jste tím, kdo je krbem pro tu rodinu, tím, kdo, s kým je muž šťastný, tím, vedle kterého muž zíhne a začne vás chránit a bude pro vás dělat úplně všechno. A tenhle ten vzorec dáváte svým dětem a dalším generacím. Hezká vize, že? Takže pro mě je to možná teďka všechno. Další, byla jsem srozumitelná. Zkus něco říct, jestli máš třeba vlastní zkušenost. Nebo... Nic mě nenapadá. Tak aspoň se nám kameramanka ukázala, aspoň trošku jsme ji slyšeli. Můžeme tady takhle k sobě. My jsme tady na borůvkách, víte? A to je Daška, která se mnou jezdí do Chorvatska. Je mi oporou a masíruje. No a máme všechny zkušenosti a to, co jsem vám řekla, to právě
není, já tě zase obrátím, bo nevím, jestli nás vidět. Určitě. To, co jsem řekla, není právě o tom, abyste se hanili a začali si dávat žádnou vinu. Jde to o to, že není důležité ani tu příčinu najít. My tam chodíme do té příčiny s těma lidma proto, abychom to tam změnili. Protože ne všemu budete rozumět. Vy můžete být teď ten záchránce toho rodu, který, přes kterého z vás se ten program pustí z toho rodu ven. Ale vy jste mohla být zároveň ta babička, prababička, která to tam někdy začala vkládat do toho rodu. A vůbec už nevíme proč, třeba i na ní byl někdo hrozně zlý, to už nedokážeme třeba nikdy pochopit. Jde ale o to už v tom nejet dál a prostě svým potomkům dopřát to mít prostě jinak. Hlejte, já vám to moc přeju, protože sama na své vlastní cestě, to je můj příběh z nesebevědomé holčičky, kdy se stala žena, která se ctí a má se ráda a respektuje se a vidím, jak se to mění potom v tom, jak mě přijímá okolí, nejenom partner, ale i to, i ta společnost, i ti, kteří třeba si teď posloucháte to moje video. Takže je to vždycky o nás, co my vysíláme, to zrcadlo nám ukazuje tu odpověď na to naše vysílání. Mějte se rádi, milé ženy. Opravdu to najdete. Je to základ. Respektujte se. Jste každá kousek božství, které je teď oblečené do ženského těla. Je třeba sebe vnímat jako duši. Nevěřit jenom tomu, co nás naučili v té rodině. Protože oni už v těch programech byli. Oni nemohli jinak. Najdi sama sebe jako nádhernou božskou duši oblečenou do těla. Začni se ctít a milovat a uvidíš, jak tebe bude ten život ctít a milovat zpátky. Tak já doufám, že se nám to všem podaří, protože to je elixír pro tuhle planetu a pro tuhle zemi. Čím víc takhle žen v číré sebelásce na zemi bude, tím to tady bude pro všechny nádhernější místo. Od nás žen to fakt začíná a tím nechci nikterak snižovat tu roli těch mužů. Je opravdu stejně velká, jsme rovnocenní. Ale ta žena je to zažehávadlo. Takže uvědomte si to, vraťte se do své síly, bude dobře na světě. A nedáte se od nikoho, poznáte pravdu a lež a všechno to půjde správným směrem a vaše děti budou krásné, velké, sebevědomé a silné. A tahle planeta bude nádherná. Děkuju vám moc, přátelé. Já to teď půjdu tady s Daškou zastavit, protože ona asi nemá s živým vysíláním úplně nemá tohle zkušenost. No, a koukněte a dívejte, já vám jenom ukážu tu hojnost, která tady pro nás všude je. Tady to modro, protože je tady na té planetě pro nás všechny všeho dost. Je tu strašně moc lásky, strašně moc borůvek, strašně moc všeho jídla. Nebojte se, nic nám nikdy nebude chybět, jenom se mějte rádi. Tak já vás už miluju teď a vy se mějte rádi sami za sebe. Tak ahoj zlatička, víc napíšu pod video tančímživotem.cz, to je jasné. A co jsem si nespomněla, to vám tam doplním. Čau.